Lukáš a Jakub, dva kamarádi, kteří se rozhodli společně podnikat. Oživili nefunkční prostory v Praze, mezi které patří například Radlická kulturní sportovna, Vnitroblock nebo Kavárna, co hledá jméno. Poslechněte si v rozhovoru Talks by Grow with Google, co tyhle dva kluky, kteří byli nominováni i časopisem Forbes do žebříčku 30 pod 30, motivovalo k jejich podnikání. Dozvíte se jejich názor, jestli je dobré založit si firmu s kamarádem a co by doporučovali všem, kteří se rozmýšlí nad tím, že by si založili vlastní biznis. Tak ahoj, já tady vítám Lukáše Žďářského a Kubu Zajice. Díky kluci, že jste si udělali na nás čas. A já to hnedka vezmu z hurta od začátku a zeptám se, vy jste dva kamarádi, tak kdy přišel ten nápad, že si spolu založíte podnikání? Kdy přišel v tebe? No, u mě přišel asi před 4 roky, před 5. Je to tak? A vy se znáte už dlouho, nebo vy jste se potkali a hnedka jste třeba, já nevím, po roce začali si říkat OK, budeme podnikat? Ne, tak celý to vlastně začalo, že my jsme se začali potkávat, nebo spolu jsme studovali vysokou školu, tím to vlastně celý jako tak nějak začalo, to naše poznání. Ale potom, že jsme studovali v Brně, že pak jsme se přesunuli sem do Prahy a spíš jsme se jako našli zpátky přes sport, že jsme byli blázni, nebo jsme blázni do sportu a hledali jsme nějakého parťáka, který chce dělat víc než jenom ten svůj jeden sport. Takže skrz sport jsme se vlastně začali potkávat víc a vždycky vlastně před a po jsme se bavili o tom, co bychom mohli dělat nebo vymyslet něco jiného, než být vlastně v zaměstnání, v kterém jsme aktuálně byli. Já tady mám totiž, když jsem se o vás hledala informace, tak jsem našla informaci, že nebavila je práce v korporátu, proto přestavují ruiny na trendy místa. Já jsem to ještě chtěl dodat, že v té době, kdy jsme vlastně se bavili o tom, co bychom mohli dělat, tak to bylo tuším chvíli potom, co nám ani jednomu nevyšel první startup. Aha, a vašem byl ten první startup? Každý měl svůj. Já jsem měl databázi sportovních instruktorů na všechny sporty. Já jsem byl vlastně, pomáhal kamarádům, kteří vymysleli vlastně jako systém objednávání svačin pro děti do škol. A to vás teda neodradilo, když najednou teda ty startupy vaše první nevyšly, tak hnedka jste si řekli, půjdeme do dalšího a do něčeho jiného? No, naopak, já jsem, že tam byla jako chuť pořád jako jít dál, my jsme to měli v sobě a spíš jsme jenom hledali, kde tu energii zužitkovat a vlastně při tom sportu jsme si o tom povídali a pak jednoho dne jsme narazili vlastně na barák, který dneska lidi znají jako Radlickou kulturní sportovnu. A kde teda vznikal ten nápad? Vy jste našli tu ruinu, Radlickou kulturní sportovnu a u toho jste teda ještě pracovali a najednou, kdy přišel ten moment, že jste si řekli, tak jdeme jenom do toho podnikání, jdeme jenom do přestavby. Tam nebyl žádný takovýhle jako sharp point, protože vlastně my jsme na to v tom začátku vůbec nekoukali jako na business. Jsme si říkali, to je super příležitost. A to je docela velká investice, ne? Takhle ze začátku něco přestavovat. Vlastně my jsme neměli žádné zkušenosti, takže prostě my jsme k tomu baráku přišli, říkali si, to je naprosto easy. Prostě to vyklidíme, trošku to vymalujeme, oboucháme a prostě jedeme. To přece nebude nic moc stát, to zatopíme prostě z našich platů, maximálně prostě nám něco málo prostě počí kamarádi nebo rodina. A fungovalo to tak teda? No a samozřejmě se jako, jednak se ukázalo, že jednak jsme naprosto jako neodhadli to, kolik to bude práce, co jsme to začali dělat někdy na přelomu května, června a všichni, co nás vlastně sledovali, to si myslím, že byla jako jedna z věcí, která se nám povedla na začátku, je to, že jsme na to založili okamžitě Facebook a začali jsme tam dávat fotky, co děláme a lidi nás začali sledovat a začali nám tam chodit pomáhat. Spoustu kamarádů, kteří nám vlastně šli pomoct, tak tam poprvé šli, jako jestli si z nich neděláme srandu, jako jestli to myslíme opravdu vážně, že se jako přesvědčit vlastně, než primárně nám přijít pomoct. Ale pak, když zjistili, že to opravdu děláme, tak tam zůstali a pomohli nám nějakou chvíli. To, že my jsme se od začátku snažili vlastně tu komunitu tam tvořit, nám pomáhalo taky, protože díky tomu vlastně jako při prvním dnu otevření kavárny jsme měli x tisíc lajků vlastně už na Facebooku a nečekali jsme, kdy přijde první host. No a v čem to tady podle vás je, že to funguje? Že ten biznis, jako, nebo že se tam nakonec projevil i nějaká biznesová stránka. Vlastně první projekt byl ta Radlická kulturní sportovna. A potom jste teda začali dělat i Kavárna, co hledá své jméno. A dneska tady sedíme ve Vnitroblocku. Tak kde to nabralo ten efekt, že najednou jste šli do dalšího a do dalšího podnikání v tomto oboru? Já si myslím, že to se zlomilo jako ve chvíli, kdy jsme si uvědomili, že nás Radlická baví, že to je věc, kterou bychom jako chtěli dál dělat, ale vzhledem k tomu, jakou situaci vlastně jsme kolem toho objektu měli, což znamená, že tam není jako ta dlouhodobost, že víme, že se to jednou prostě ten barák zbourá a budou se tam stavět vlastně nový ofisy, tak jsme začali hledat další lokality, kde bychom mohli získat něco jako na nějakou tu dlouhodobost, tu stálost. Až se nám povedlo vlastně najít Kavárnu, co hledá jméno, která vlastně zpočátku taky vlastně neměla úplně tu stálost. Že tam a zase vás tam fascinovaly hlavně ty prostory, nebo už jste si vymýšleli, co tam přesně bude a věděli jste, že to bude kavárna? Co tam byl ten první? Vlastně? Tam už jsme věděli. Jako my většinou víme, ve chvíli, kdy jako do toho prostoru vlezem, tak jako docela rychle máme jasno. Pak už tam jako ladíme, jestli to badává biznisově smysl, jestli tam není třeba ještě nějaký potenciál k tomu přidat nějaký jiný koncept. Ale my jsme toužili trošku jako odejít z toho jako barového světa, kde prostě to bylo jako reálně docela náročný, protože my jsme tam byli dost často jako barmani, jako uklízečky, takže prostě končili jsme nad ránem. Po nás tam zbylo spousta bordelů, nějaký opilí lidi a toužili jsme po něčem, co má jako pravidelnost, co má nějaký jako dobrý vibe. Takže vy jste vlastně začali mít kolem sebe hodně kamarádů, kteří vám začali pomáhat v tom začátku. Vy sami jste kamarádi, doporučili byste vlastně jít i po těchto zkušenostech do podnikání kamarádům? Že by si dva kamarádi založili spolu podnikání, je to dobrá věc? Tak zatím jsme se úplně nerozhádali, furt se spolu dokážeme bavit, takže jako zatím nemám tu negativní zkušenost, ale vím, že v mém okolí se spoustu jako kamarádů rozhádalo a už se nedokážou vlastně spolu bavit po této zkušenosti. No. My dokážeme docela dobře jako oddělovat tu pracovní a osobní část, že to jsou jako dva naprosto rozdílné světy. A když jste to založili, tak obávali jste se toho? Vyvstala tady ta otázka, hele, půjdeme do toho, i když jsme kámoši, co kdyby se nám to mohlo pokazit, to kamarádství? Já vím, že jsme se jako na začátku bavili, že bychom si udělali nějakou jako předmanželskou dohodu, takovou vlastně jako business talent, ale nakonec pak k tomu nedošlo. A já za sebe si to uvědomuji jako v průběhu celých těch let, že se tohle může stane. A snažím se k tomu přistupovat, takže pokud by se naše cesty měly vlastně jako v biznesu rozdělit, tak bych furt rád to jako ukončil kamarádsky, aby jsme dál mohli vlastně spolu fungovat. Ale jsem taky nějakým způsobem optimista, vím, že se to nemusí stát, no, že se prostě můžeme rozhádat. Možná díky tomuhle přístupu vlastně... Realista. Optimista. Díky tomuhle přístupu možná to drží, no? To vlastně funguje. A co je teďka teda to, že se to vlastně drží, jo? Že jste otevřeli už tady třetí podnik Vnitroblock, tak co jsou ty věci, které to právě takhle pořád nechávají úspěšným a lidi se vrací? Jako co se ke mně dostává vlastně, tak lidi říkají, že vlastně se nám jako daří v těch prostorách dělat zajímavou atmosféru nějakým způsobem, když to není nic jako vlastně z architektonického hlediska, nic světoborného. Tak, ale prostě přizvali jste si někdy nějakého designéra nebo někoho? Úplně ne, vlastně se to snažíme... Ono, na obuchání si nepotřebuješ designéra. To děláme hodně pocitově, no. A teď už nám samozřejmě jako pomáhají lidi, kteří to za nás kreslej a už toho je hodně. Takže první věc je to specifický prostory, takže to je ta jedna věc. A co jsou ještě nějaké další věci, které právě to nechávají takhle úspěšnýma projektama? Možná to, že vlastně od začátku si tu komunitu držíme nějak a ta se prostě jako přibalí s každým tím projektem. A to, možná ještě další věc, že se vždycky jako snažíme přijít s novým a s větším nějakým konceptem, že jakoby neopakujeme ty věci stále stejný, vlastně, ale snažíme se vždycky přinést něco nového. Já myslím, že i nějaký jako selský rozum tady přitom jako používáme, že tím, že nejsme ani kovaný kavárníci, ani barmani, designéři, nic, tak my nemáme potřebu úplně se jako v té komunitě těch lidí nějakým způsobem jako přetahovat a děláme to spíš pro sebe. A my jsme taková jako mainstreamová část. A máte zatím teda nějaký business plán? To určitě je. Jako přicházelo to postupně, nebylo od začátku. Ale teďka, když jste třeba... vůbec žádnej. Na kavárně jsme si řekli nějaký číslo jednou možná. Ale to bylo jako úplně ustřelený a první den nám to ukázalo, že jsme úplně mimo. Že... sice v dobrém, protože jsme to překonali jako dvojnásob. A... S tím nám vlastně začal pomáhat nejvíce ten čtvrtý parťák Michal, který je v tomhle tom nejvíc jako znáskovaný, takže... Jemu nešlo úplně škrábat stropy a tady ty věci, takže se vydal cestou toho, co mu šlo víc. Vlastně v té době jsme si hodně rozdělali ty věci. To mě vlastně zajímalo. Předtím jsme dělali každý všechno. A teďka to už máte teda rozdělený, tak kdybyste to řekli teďka tady divákům, tak co máš na starost hlavně ty, Lukáši, a co ty, Kubo? Tak já mám nejvíc marketing, new business a jednání vlastně s právníkama, bankama, ty věci. No, já stojím za celým tím vlastně jako developmentem v úzovkách, že to, že ten barák stojí a že se dá dohromady. A tohle se taky asi nějakým způsobem vytvarovalo v průběhu těch zkušeností? Ono to bylo dost jednoduchý. Lukáš měl problémy zatlouct hřebík a já byl ten trochu šikovnější, vlastně mě to šlo, takže tak nějak to tam zůstalo. Když jsme potřebovali něco vyfotit, tak tam někomu občas chyběla hlava, nohy, takže jsme si říkali, že to není úplně cesta, co bychom chtěli dávat na sociální sítě, jak jsme si to rozhodili. A... Kluci, a co vás tedy inspirovalo? Hledali jste nějakou inspiraci v zahraničí nebo... Kde to vlastně vzešlo? Když bych to stáhl na ten online teda, tak tam hledáme spíš inspirace v tom designu, než v těch konceptech. A ty koncepty si buď vymýšlíme, vlastně jako párujeme na ten prostor, anebo se necháváme inspirovat něčím, co už existuje, ať v Čechách nebo v zahraničí. A kluci, myslíte si, že tím, že jsme tady v digitálních technologiích, tak se mění i pohled na biznis. Ty digitální technologie ten biznis posouvají někam jinam, než tomu bylo třeba před pár lety. Pomohlo vám třeba digitální technologie mnohem víc? No, je vždycky těžký porovnávat to, co by bylo, kdyby nebylo, ale tak spousta věcí nám to ulehčilo. Já si hloupou tabulku, kterou by člověk dřív měl na papíru, tak si ji prostě sdílíme a dneska je to prostě jako nedílnou součástí jako denní agendy. Ty sociální sítě, ty nám zase dělají reklamu i za hranicema třeba té Prahy. A díky tomu prostě třeba do kavárny fakt zabloudí lidi z Austrálie, z Ameriky. A je to strašně super jako vidět, že někoho jako zajímá i takhle jako lokální projekt, takové kavárna. A já se ještě zeptám, proč startup, proč ne korporace? Mě vždycky lákalo a bavilo si věci dělat po svým a tak, jak bych je chtěl dělat vlastně já, a ne něco vymýšlet a pak se jako vlastně to prezentovat nějakému vedoucímu, který mi to může seseknout. A chtěl jsem vždycky vidět za sebou nějakou stopu, že tohle vlastně lákalo jako mě. Tebe, Lukáši? Protože vždycky jako lepší být angažovaný ve svém. A ta motivace je úplně jiná, než když je motivací prostě dostat na konci měsíce výplatu. A protože je mnohem větší sranda si ten korporát vybudovat sám od nuly, než se k někomu přidat a nesouhlasit se spoustou věcí, které tam člověk adaptuje. A kdybych se zeptala, co je ten váš talent, který vlastně tohle všechno docílil, že jste tam, kde jste, tak... Můžete říct, jako, jestli vám to těžký říct o sobě, jaký máte talent pro to podnikání, tak můžete říct o Kubovi, nebo jestli řeknete Lukáši ty a Kubovo Lukášovi, ale... Tak Kubovo talent je, že to je prostě srdcař, no, že prostě zamaká, když je potřeba. To nám pomohlo, protože jsme se jako tahali navzájem a kdybychom to dělali jenom jeden z nás, tak prostě jsme občas jako nešli to tahat dál a Takže doporučujete to, že je dobrý mít parťáka na to podnikání, že se navzájem vlastně podporujete a táhnete dopředu. jako ve slabých chvilkách to pomáhá vlastně, člověk jako to, většinou se nepotkají se ty chvíle slabý jako ve stejný moment v obou dvou nebo těch parťáků vlastně, takže je dobrý, že když ten jeden je nějak nalomený, že by to chtěl zabalit nebo něco, tak ten druhý zrovna je třeba v nějaký ráži, takže ho dokáže namotivovat a udržet se. Když se vám teda zeptám na tu otázku, šli byste do toho znova, když teďka víte, co to všechno obnáší? Já za sebe jo, ale samozřejmě jako, kdybych měl tyhle zkušenosti, které mám dneska, tak bych to dělal jinak. Asi odpovím stejně, no. A já se zeptám teda, co bys dělal jinak? Co je ten, jaký ty hlavní věci? Co? Jsme si naběhli trošku. No? Tak díky těm zkušenostem, vlastně, které bychom měli z toho, co jsme zažili, by to bylo celý promyšlenější. Některé věci jsme dělali prostě třeba zbytečně dvakrát, nebo se něco jako zbytečně někam přesouvalo, nebo se to zbytečně postavilo jinak, než nakonec to mělo být. Dělali jsme spoustu chyb v investicích a tak, takže jako... Dělali bychom spoustu kolem úřadů a dalších záležitostí, které jsme úplně neměli zmátnutý. A co byste teda divákům, kteří se na nás koukají, poradili, pokud chtějí podnikat a chtějí si založit své vlastní podnikání, tak co jsou takové ty zásadní a základní věci podle vás, na které byste měli dát pozor a co by měli dělat? Jít do toho, no. Nenechat si ten svůj nápad pro sebe, určitě o tom mluvit. To se, že vlastně v tom offlineu to je to, co my jsme udělali, to, že jsme sdíleli, že to děláme, co jsme se v žádném případě jako nebáli, že nám to někdo ukradne. Jako představa, že někdo přijde, ukradne vám zaneřáděný barák, je naprosto jako scestná, ale třeba v tom digitálu to má spousta lidí, že? Co když mi ukradnou ten nápad a pak mě předběhnou. Ale díky tomu, že člověk o tom mluví, tak dostává ještě dřív, než to začne dělat, feedback a může to někam prostě napasovat jinam, může si to ověřit ještě předtím, než tam zaučí peněz, má energii. A my jsme díky tomu vlastně z tělocvičny nakonec dělali bar z kavárny, kde jsme vůbec neměli představu, jak to budeme dělat, nakonec kavárnu s výběrovou kávou. A to bylo jenom díky tomu, že jsme o tom prostě mluvili. A jak rozlišujete potom, od koho si nechat poradit a co udělat a co ne? Radu může dát každý, ale jako žádnou z těch rad nemusíš poslouchat. Dáte na svoji intuici. Dáváme potom nějaký pocit z lidí. Super. Tak jo, kluci, já vám moc děkuju, že jste si udělali na nás čas. Všem divákům děkuju, že se dodívali až sem a určitě dejte odběr, pokud jste ještě nedali. A vidíme se někdy příště. Mějte se hezky zatím. Ahoj. Ahoj.